Fanoušci Brna řádili na Slávii, ta zvažuje, že jim příště zdraží lístky. Jaromír Jágr se vrátil na led, ale Philadelphia prohrála s Otavou. Tomáš Řepka už se dohodl s Budějovicemi, zítra by měl podepsat smlouvu. Dobrý večer. Fanoušci Komety Brno si v zápase na Slávii zařádili. V odpoledním zápase, kam chodí s rodiči i spousta dětí, rozbili plexisklo, porvali se s pořadateli. Slávia teď zvažuje, že speciálně pro fanoušky Brna zdraží lístky. Už je to evergreen. Když přijedou fanoušci Brna do O2 arény, tak se vždycky něco semele. Tentokrát takhle rozbili plexisklo, rvali se s pořadateli, házeli na hrací plochu konfety a plastové lahve. Házeli i mince, takže když jsem viděl, tak jsem si ji sebral a nakonec 20 korun dobrých. My nemáme problém s fanoušky Sparty, my nemáme problém s fanoušky Pardubic. Prostě všechno v tom hokeji to fungovalo až do příchodu Brna úplně bezproblémově. K selhání pořadatelské služby prý nedošlo. Pořadatelská služba dosáhla v mezí zákona, zásah byl veden s cílem zabránit dalším výtržnostem a eskalaci napětí v sektoru hostů. Určitě tam byly věci, kterým se dalo zabránit, nicméně asi ohlídat skoro 4000 fanoušků nelze. Běsnění Brňanům jen tak neprojde. 6 z nich se bude zodpovídat z přestupků a jeden z trestného činu výtržnictví. Jsme samozřejmě rádi, že nás jezdí podporovat v takovém počtu, ale samozřejmě jak my trenéři, tak hráči, my jsme byli rádi, kdyby to pozbuzování bylo slušné. Podle mých informací to v fanklubu nikdo nebyl. Myslím si, že takovýhle extrémní excesy by sedět samozřejmě neměli. Slavia teď uvažuje o zdražení lístků speciálně pro fanoušky Brna. Po ostudě svých příznivců se Brňané musí vypořádat s další nepříjemností. Disciplinárka potrestala za fauly 2 hráče Komety, Vašíčka na 5 a Svobodu na 3 zápasy. Jaromír Jágr.